Ahoj, dnes se podíváme na to, kdy a z jakých důvodů vůbec chtít začít točit videa. V naprosté většině případů totiž naše poptávky začínají stejně. Dobrý den, prodej na vzducholodí. My bychom chtěli promo video. A proč? Ne. Samozřejmě se mile zeptáme, jakou máte představu, co je cílem vašeho videa, a jestli máte nějakou skvělou předluhu, o které říkáte, že je naprosto dokonalá. Obecně se to vše točí okolo tří témat. Pojďme se na ně podívat. První téma je velice jednoduché a to, že chcete být zakázek a videa mají oslovit vaše potenciální zákazníky. Za druhé, zakázek máte plno, ale chybí vám zaměstnanci a rádi byste nějaké získali. Začneme se proto bavit o kvalitní HR kampani, kde předvedeme, jak se u vás parádně pracuje a proč by noví zaměstnanci měli jít právě k vám. No a konečně za třetí, zakázky i zaměstnance máte v ideálním poměru, svoji firmu jste skvěle vybudovali a chcete se něčím odměnit. Chcete všem ukázat, jaké úžasné věci děláte, kam jste se za posledních pár let dostali a jak to u vás šlape stejně dobře, jako v promazané Tatře, která zdolá jakýkoliv terén. Pojďme si ještě jednou zopakovat důvody, proč vůbec dělat videa. Chcete oslovit nové nebo i stávající zákazníky? Chcete oslovit potenciální zaměstnance, jelikož jich máte málo? Nebo za třetí, máte se dobře a chcete se poklubit tím, co vše jste vybudovali. Abychom vytvořili video ve správném formátu, musíme si uvědomit, že každý výše zmíněný cíl má naprosto jiné specifika, jiné cílové skupiny, které má oslovit a tím pádem i jiné kanály, kterými budeme videa šířit. No a příště se blíže podíváme na jednotlivé skupiny a možnosti natáčení. A začneme tím nejjednodušším, tedy videem pro krásu, když u vás ve firmě všechno šlape tak, jak má. Mějte se fajnově!